Co to znamená? Divadelní lékař se nemýlil. Primadona byla mrtva. Krása zesnulé však zůstala netknuta dík Orfanikově zázračné balzamovací metodě. Jejíž trvalou účinnost zaručoval dle jeho výpočtu toliko hermeticky uzavřený prostor. Žel, ten vzal za své a s ním vše, co bylo smrtelného na mé zbožňované mělkyni. Respektuji vaše city. Teď už s ní můžu jedině leštit příbory. Cynická obludo! Pomývá hmota je mi lhostejná.